Ahoj, zdravím vás z IVI 2026 a dneska jsme na našem stánku Epic Airguns a promluvím si s naším ředitelem značky Davidem Hanuskem. Vidím, že na stánku máme modely One a Two, které už všichni určitě znáte, které jsou už déle než rok na trhu a mají spoustu spokojených uživatelů. No a teď se přesuňme asi k té novince, o které nám David řekne všechno zajímavé. Já vás taky zdravím, tak pojďme se podívat na naši novinku. Jak asi víte, tak náš model Epic 2 a Epic One jsou celkem těžké zbraně, jsou dělané na ten nejvyšší výkon, na long range a hlavně bench rest střelbu. Proto nám v repertoáru chybělo něco lehčího, něco kompaktnějšího a uživatelsky víc přívětivějšího. Proto jsme vypustili nový model Epic Vision. Jak vidíte, jedná se o velice kompaktní vzduchovku. Je podobná verzi Epic 2, má však řadu vylepšení, takže pojďme si to představit. Jedno z vylepšení jsou manometry na obou na stranách, tudíž jsou pro střelce lépe viditelné. Na těle máme manometr regulátoru a na konci manometr pro kartuši. Dalším z vylepšením je také rychlost spojka usazena na konci plnění, tudíž už nepotřebujeme žádné plnící piny, nebude docházet ke ztrátě či poškození okroužku. Je to velice přívětivější řešení. Na konci kartuše máme taky QD lock a druhý QD lock je na zadní straně pažby. Takže pro lovce můžou si nějaký popruh připevnit. Je zde opravdu hodně možností. Základní varianta bude přicházet s krátkou Picatinny lištou ze spodní strany a budeme prodávat dvě verze s 300 hlavní a 420. Chceme to fakt zachovat kompaktní, budete mít na výběr z klasické kartuše, případně z láhve. V základu přijde AR-15 pažba v milspecu. Budeme nabízet také několik adapterů, ukážeme si později, takže zákazník si bude zbraň moct přizpůsobit dle svého. Dalším vylepšením je zde indikace bicí pružiny, tudíž si můžete zapamatovat nastavení pro daný typ střeliva, můžete si to poznačit, případně se poradit s ostatními střelci, jak to mají nastavené, takže určitě dobrá feature, kterou ocení všichni střelci. A Davide, můžu se tě zeptat, co je takové, jako jaké největší rozdíly jsou mezi modelem Epic Vision a modelem Epic 2? Vím, že jeden z těch hlavních rozdílů bude asi cena, tak kdybys to řekl našim sledujícím. Chtěli jsme taky nějakou přívětější variantu, něco levnějšího, protože fakt jednička, dvojka, je to všechno vyráběné na CNCčkách. U dvojky víte, že máme krásnou taktickou pažbu, takový skeleton, takže ta výroba u nás v České republice je drahá. Používáme letecký hliník 775 na hodně dílů. Tady jsme to chtěli trošku odlehčit a taky udělat cenově přívětivější, takže cena bude začínat kolem 35 000 u základního modelu. Samozřejmě potom model s karbonovou láhví bude zhruba o 3-4 tisíce dražší. Tak to už je zajímavé. A taky jsem zjistil, že vlastně, nebo když se dívám, tak na první pohled je zřejmé, že to má jiný povrch, jinou povrchovou úpravu. Toto je dělané omíláním, anebo jaký je tam? Ano, začali jsme omílat, protože jsme zjistili, že je to lepší skoro ve všech směrech. Samozřejmě ten pískovaný povrch má své zastánce, je to taky pěkné, ale ten omílaný povrch je praktičtější. Méně se poškrabe, lépe se nám to skládá a za nás to i vypadá nakonec designově lépe. Vypadá to víc jako taková reálná zbraň, má to takovou klasickou povrchovou úpravu a taky zde vidím hodně variant, takže zase si budou asi lidi moct dokoupit různé varianty, anebo to bude všechno jako příslušenství dokoupitelné? Bude to všechno jako příslušenství, chceme fakt zachovat vlastně ty základní varianty pro prodej, ať zákazníci mají možnost si koupit tuto nejlevnější variantu za zhruba těch 35 000 korun a potom podle svého si zbraň jakoby přizpůsobit. Takže i vyměnit hlaveň si budou moct za tu delší variantu, budou moct mít doma tu kratší variantu, třeba na lov, drobných škůdců a tak dále a pak si to přehodit. Přesně tak. A jak vidíte, tak barrel kity používáme stejné, co jsou na Epic 2. Takže pokud když máte dvojku nebo nějaké náhradní barrel kity zakoupené, můžete je použít, je to plně kompatibilní s Epic Visionem. A pojďme se teďka podívat asi na to příslušenství. Takže jak jsem již řekl, Vision se bude prodávat s touto základní AR-15 pažbou. Budeme však nabízet 3 typy adapterů. Jeden z nich je Picatinny adapter.
Je to velmi populární hlavně v USA, kdy vyměníte tuto část, nasadíte tento adaptér a můžete si potom dokoupit různé typy pažeb. My tu máme na ukázku pažbu s kloubem, takže pokud potom vyžná takhle sklopíte, je to opravdu kompaktní, hlavně v Americe lidi si to dávají do baťohu a zbraň můžou skrytě jakoby přenášet. Super, a kloub budeme mít nějaké asi levnější, drahší varianty, počítám, že budeme mít i plastovou variantu, je to tak? Přesně tak, tady na ty naše pažby budeme dodávat přímo od výrobce pažeb Key Arma jejich vlastní kloub. Bude k dispozici zhruba za cca 1 měsíc, si myslím, na trhu, takže bude varianta i levnější. A poté samozřejmě, jelikož víme, že zákazníci mají rádi naši taktickou pažbu u dvojky, takže pokud někdo bude chtít investovat a udělat si i zvyšná takovou luxusnější variantu, budeme mít adaptér na naši pažbu z Epictu. Samozřejmě můžete si potom nasadit jak s kloubem nebo bez. My tady máme variantu s kloubem, takže jak již znáte u naší dvojky, je to stejné řešení. Takže opravdu zákazník si to bude moct přizpůsobit úplně do svého. A vidím, že tady je i varianta teda lahvová, varianta s kartuší, takže zase budou 2 varianty. Přesně tak. A tady máme co? Vidím nějakou speciálku? Ano, máme tady takový, řekl bych, PRS setup. Vidíte, že pro obě typy kartuší budeme používat nebo nabízet také prodloužené Arca-Swiss lišty, jak pro klasickou, tak pro láhev, kterou máme zde. I tyto naše nové Arca-Swiss raily vlastně jsou vylepšené, jsou odlehčené. Máme zde plno závitů na vnitřní závaží. Uvnitř arky je taky prostor pro obdélníčkové závaží. Super. A samozřejmě potom na M-locky je možno přidat externí závaží z boku. Budeme taky mít vlastní závaží, to si ještě ukážeme, případně hodíme fotku do videa. Takže fakt chceme vlastně zásobit všechny typy střelců, ať si to každý udělá podle sebe. Jo, tady vidím ještě i krásný grip, to je plast potažený karbonem, nebo je to jenom design karbonový, nebo opravdu je to... Je to opravdu celokarbonový grip. Od našeho nového dodavatele bude samozřejmě dokupitelný jako příslušenství. Dělají to celé z karbonu, uvnitř je to duté, prázdné, takže je velmi lehký a myslím, že tady k tomuto setupu se náramně hodí. Vypadá perfektně, myslím si, že budeme mít na Ballistasu více typů těch gripů, aby to každý má tu ruku jinak tvarovanou, takže aby mu to sedlo do ruky. A za mě super, že to bude začínat někde kolem 35 000 a člověk si to může potom postupně dovybavit. Zvolili jsme asi jiný přístup než na začátku se zbraní Epic 2, to znamená, těch konfigurací bude daleko méně a vy si budete moct potom postupně veškeré to příslušenství dokupovat. Tak pojď, Davide, pojď nám ještě ukázat to ostatní příslušenství. Jasně, ještě tady zmíním takovou PRS blokádu, je to velmi populární u PRS střelců, kdy vlastně oni se přesunou ze stanoviště na stanoviště a tady tohle slouží, že si vlastně zarazí vzduchovku o překážku, případně malorážky, které se takhle střílí pro větší stabilitu. Půjde uchytit jak na naši klasickou kartuši, tak i na tu lahvovou verzi poté. Super, můžu si ji potěžkat. No, na to, jak je ta zbraň teďka robustní a vlastně osazená i tou spodní arkou, tak není ani tak těžká. A samozřejmě v tom kratším provedení je to lehoučka, je to podle mě takový lovecký speciál, to krátké provedení. Vlastně v tom základu vím, že tam je váha nějakých 2,5 kg, což je opravdu jedna z nejnižších hmotností. Tak to je super, to je super. A i s tou krátkou hlavní, co testujeme na 50-metrové střelnici, jsme schopni dát 10 rán pod 5 korun. Jo, takže přesnost tam je zachována. Asi ty... Ještě co bych taky zmínil, celkem důležitá věc. U této vzduchovky používáme také náš asistovaný ventil, akorát byl trošku upraven a je o dost méně citlivý pro nastavení bicí pružiny, což bude velká výhoda pro většinu střelců, protože u jedničky, u dvojky si opravdu musíte perfektně doladit bicí pružinu vůči tlaku v regulátoru, tak jak jsme už točili i video pro Ballistas. Tady je to jedna z nejvíce konzistentních zbraní s asistovaným ventilem na trhu. Takže kdybych opravdu přívětivější a téměř vlastně připravená přímo z krabice pro všechny. Takže kdybych to chtěl shrnout, ten cíl byl udělat dostupnější zbraň, která bude méně složitá na nastavení, to znamená uživatelsky přívětivější pro většinu lidí. Kdo je opravdu profi střelec nebo už se těma zbraněma zabývá dlouho, stále doporučuji model 2, protože je trošku víc nastavitelný, ale zároveň trošku víc komplikovanější. No a Model 1, to je bullpup, ten nadále pokračuje a dále bude v naší nabídce. A je to náš nejvýkonnější model, samozřejmě. Jo, ale i tady bych chtěl zmínit, že pořád dosahujeme velmi vysokých výkonů,
Vím, že u 635 s touto kratší, hlavně 420 mm, máte možnost střílet až 90 joulů. U 5,5 je to nějakých 72 joulů a u 4,5 55 nebo 60. Takže ten výkon tam pořád je. Takže ukázal bych asi ještě teďka to zbylé příslušenství, pojďme se na to podívat. Z příslušenství bych jako první ukázal náš nový typ zásobníčku, kde jsme zvýšili kapacitu. Má takovou ocelovou krytku, kterou drží na magnetech. Princip zásobníčku funguje jako u jedničky. Zásobník si předtočíme, vložíme první diabolku nebo slak, ten nám zásobník podrží přetočený a poté už vlastně doplníme ostatní střely. Zákazníci také měli problém s tím, nebo někteří si stěžovali, že když vlastně dostřílí, tak není zde taková zábrana pro poslední prázdný výstřel. To znamená, tady už nenabijete, pokud nemáte diabolku zásobníku. Už vás to nepustí a máte tady také indikátor, kdy během střelby pravým okem můžete pozorovat, že už se blížíte ke konci. Chtěl bych ještě říct, že tady vlastně u 4,5 jsme navýšili kapacitu na 16 ran, u 5,5 na 13 ran, u 6,35 11 a případně pro export v 7,62 tam bude 9 ran. Tak 16 ran opravdu v té 4,5 to je opravdu hodně. A navíc ten zásobník nevypadá nijak velce, jo? Někteří tomu říkají extra large magazines a tak dále, ale potom ční strašně z té zbraně, ale tohle je kompaktní pořád. Vidíte, že teďka ho vlastně nenabiju, ale zbraň nijak nevyčnívá, teda zásobník a ten design je opravdu... Chtěli jsme to mít i designově samozřejmě pěkně, tak jak se snažíme od začátku. Tady vidím teda asi ty naše závaží, které budou kompatibilní na všechny ty zbraně. Přesně tak, budeme dělat 2 varianty, jedno delší, jedno kratší. Samozřejmě ještě uvažujeme o této mosazné variantě, která je taky celkem oblíbená mezi střelci. Přesně tak, u té mosazné verze vlastně je ta mosaz přichycena šrouby, takže případně můžeme udělat i větší, případně různé výšky, takže můžeme vlastně si hrát i s tou gramaží. Kdyby opravdu si někdo chtěl tu zbraň vyladit a vybalancovat podle svého, bude tady ta možnost. A tady tyto černé už jsou potom dělané z oceli, jakoby jeden kus. Samozřejmě vše poté připojíte na tu Arca-Swiss lištu tady z boku, tak jak to ji znáte. Spoušťový mechanismus je podobný našemu z Epic 2, jelikož tam zákazníci říkají, že to je jeden z nejlepších spoušťáků na trhu. Vylepšili jsme to akorát v tom, že již není jištěný pojistkou, tudíž pro jeho vyjmutí stačí odšroubovat vlastně lučík a celý tento mechanismus můžete vytáhnout. A samozřejmě můžete to seřizovat přímo ve zbraní. Tady přes tento otvor se dostanete ke všem 4 šroubkům, kde nastavujete odpor, délku první fáze a ostatní věci. Tak ještě naposledy, já se kouknu tady na tu nejkratší verzi vlastně s tím kloubem, na kterou si asi počkám já, protože ono, když si to potom takhle složíte, tak si to v podstatě můžete dát do jakéhokoliv baťohu a za mě je to pro mě osobně nejlepší varianta, někdo zase chce to mít pevné, bez kloubu, protože ví, že to nebude skládat, tak pak bych volil následující variantu, ale já bych začal prostě délkou hlavně 300, protože pro mě je to ideální lovecká zbraň nebo zbraň na lovení nějakých drobných škůdců a v případě, že bych potom chtěl na terčovou střelbu, tak bych si vyměnil barelky, ale každý má jiný vkus, každý tu zbraň chce na něco jiného, proto těch rozměrových variant je víc. Je tam varianta z kartuší, z lahví. Myslím si, že Epic zase pokračuje v té správné cestě a mně se ty zbraně líbí a už brzo snad budou k dostání na stránkách Ballistas, kdyby tak mohly být první kusy. Očekávám, že první kusy do Ballistasu můžou přijít během dubna. Nechci teďka říkat přesné datum, ale během druhé poloviny dubna. Takže si myslím, že před sezónou, v podstatě před tím létem, duben, květen, očekávejte, sledujte naše stránky, naše sociální sítě a určitě uvidíte všechno zavčasu a budete to moct koupit. Tak se mějte a zdravíme vás i vy. Taky mějte se.